Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco k množírnám, což je dneska takový trošku žhavý téma díky politikům od Pirátů a 109, takže si to shrneme a já k tomu řeknu nějaký svůj názor. Tak jdem na to. Tak jo, o co teda jde, proč to řeším? Protože dneska proběhlo v médiích taková roztržka mezi Pirátama a TOP 09 ohledně novely trestního zákoníku kvůli množírnám psů. TOP 09 a ještě za SPD, tak jim se k tomu ozývalo, ty navrhovali v té novele, aby se zvýšily tresty potenciální pro ty množiče na 8 let. S tím, že to nejenom je tak trošku jakoby vyšší trest, takže může odstrašit, ale to nebyl ten hlavní důvod, ale že to má vedlejší účinky, že když totiž je sazba nad 5 let, tak už můžou padat nepodmíněný tresty i na první vlastně odsouzení, což do 5 let není, takže to vždycky končí podmínkou. A druhá věc je, že když to je nad 5 let, tak se můžou používat třeba policijní odposlechy, což prej v případě množíren strašně pomůže tomu. Ale vlastně, když se tenhle ten návrh dostal do ústavně právního výboru, tak na návrh Ferjenčíka z Pirátů se to proškrtalo a změnilo. Piráti navrhují vlastně to, tohle zvýšení na 8 let škrtli a spíš tam jenom vydefinovali přímo skutkovou podstatu těch množíren, s tím, že tam navrhli nějaký právě krátký nepodmíněný trest plus podmínka, jak je to obvyklý třeba v západních zemích. Jo. No a z toho vznikl prostě tenhle hate, který je sice postavený na těch množírnách, ale i se v tom objevují různý animozity mezi těma politikama. Takže samozřejmě TOP 09 a SPD to tlačí na chudáky pejsky a jak to je jakoby hrozný. Výjimečně se shodli i Pospíšil s Kalouskem, i když se moc nemají rádi, teďka byl rozhovor s Kalouskem a Schwarzenbergem, kde oba prostě dávají najevo, že Pospíšila nemají rádi, že chtějí, aby nevedl TOP 09, tak tady se to. Tak tady se jakoby shodli a zároveň tam je jakýsi bublající dlouhodobý spor Ferjenčíka a Pospíšila, který do sebe tepou už delší dobu na Twitteru a tak. O čem to teda je a kdo má pravdu, proč mají pravdu Piráti, že jo, samozřejmě, když je volím, tak jako ještě bych je nepodporoval. Jak jsem říkal, jo, pro ty změny, které navrhl TOP 09, je to, že se můžou dát ty nepodmíněné tresty a že můžou se dělat ty odposlechy. Tam je víc důvodů, to jsem právě nezmínil. Za prvý ten Ferjenčík argumentoval tím, že by se tím nic nezměnilo, protože vůbec není garantovaný, že když se zvýší ta sazba, že ty soudci by to opravdu dávali ty vyšší tresty. Takže je to jenom jakoby hrdý nějaký bití v prsa těch předkladatelů, ale reálná změna by byla minimální. Druhá věc je, že s tou verzí byl dost jako nesouhlas v rámci toho ústavně právního výboru, že by to neprošlo. Takže vlastně Ferjenčík navrhl takovou kompromisní variantu, která nakonec dostala podporu. Podpořil to nejenom Piráti, ale třeba i se toho zastávala ODSka, respektive Benda. Dál říkal, že ty odposlechy a tyhle věci už tam jdou zapojit už teď, protože prostě s těma množírnama jsou typicky vázaný další trestné činy, jako nějaký nelegální podnikání, podvod, padělání těch psích pasů a tak. A to jsou všechno případy, kde už jsou tyhle ty možnosti těch odposlechů povolený. Tam zase argumentuje Ferry z TOP 09, že tak často ty vedlejší činy tam nejsou, takže to je otázka, jak to je. A třeba ODS argumentuje tím, a to se objevilo pak i v komentářích pod článkama, že vlastně za jiný činy trestní, tak vůbec takovýhle sazby nejsou, jo. Třeba prostě za vraždu člověka, že je někdo odsouzený na 10 let, nebo zabití, když zabijete v autě třeba někoho, tak to je třeba 3 roky, jo, za to. A vedle toho je tady prostě trest za tyhle ty množírny prostě 8 let, jo, že to je prostě takový jako nepoměr a dávají na váhu ten život člověka a zvířete, na což já mám takový specifický názor, to si řekneme na konci, jo, ale prostě tam je takováhle argumentace. No a Piráti, že teda chystají zároveň novelu, právě že je problém ten, že do těch 5letých trestů se nedávají ty nepodmíněné tresty, ale že to je problém u víc vlastně trestných činů, takže vlastně Piráti chystají novelu v tomhle směru, že se budou moct dávat nepodmíněné tresty i za ty nižší sazby a že by to právě ovlivnilo i víc těch případů. Tak, no a co si na to myslím teda já, celkově množírny a tak. První věc je, a celá tato aféra, první věc je, že prostě mě celá tato diskuze o množírnách prostě přijde úplně vtipná a k smíchu, což není divu, kdo mě samozřejmě zná a sleduje, tak to se na to dívám z toho veganského hlediska, kdy prostě
Jasně, že ty množírny jsou prostě zlo, ale prostě tady všichni řeší roztomilý pejsky, který prostě tam takhle trpí, ale vedle toho prostě odum dál jsou velkochovy prostě a játka na zvířata, kde prostě ty zvířata taky prostě trpějí, nemyslím nějaký třeba farmáře, kterých je minimum, ale proti těm velkochovům. A prostě tam ty zvířata žijou v různých podmínkách, klece výchovy a tak, a za ty se nikdo takhle prostě nebije, ani TOP 09, kde byla, když se řešili klece výchovy a tak, a teďka jakoby se staví na obranu vlastně těchto bezbranných tvorů. I přímo ten, i přímo Kalousek se vyjádřil, že prostě nemůžou strpět trápení prostě bytostí zvířat, který prostě cítí emoce, cítí bolest, jo. A to samý cítí prostě i krávy, nebudu řešit třeba slepice jako ptáky, ale krávy, prasata, prase je nějaký čtvrtý nejchytřejší zvíře, jo, to je podobně chytrý jako právě pes. A taky cítí emoce, prostě taky prostě brečej, když jim někdo sebere mládě a tak. A je to vlastně to samý jako s psama, jo. Takže jasně, že s psama je problém v množírnách a v jakých žijou prostě podmínkách, tak je dost úděsný. Ale prostě, co se týče nějakého poměru, tak prostě ty zvířata, který trpí kvůli tomu, že chceme jíst maso jejich a potřebovat jejich produkty, tak těch je nepoměrně víc a o těch se prostě tak nemlčí, že? Druhá věc je to. Já si říkám, proč vůbec se takhle ty množírny řeší? Teď přece, proč se to neřeší tak, že prostě ty lidi přestanou kupovat ty přes těch množíren, jo? Že vidím chybu na straně vlastně ty poptávky. Kdyby nám byla poptávka, tak prostě to takhle není. A tak já si říkám, takže by jakoby si ty lidi měli uvědomit, že když si koupí tohohle psa, že prostě oni přesně financují tyhle ty brutální množírny. Jo? Takže to, jako já vím, že to tomu ty lidi nepřinutíte, jo? Ale prostě tam to přece jakoby leží v tom. Takže třeba Liga na ochranu zvířat, který podporují i právě tu změnu, kterou navrhoval Ferjenčík, tak ty přímo jsem viděl na jejich stránkách Leta, kde prostě nenakupujte z množíren, kde jsou prostě jednotlivý jakoby situace, jak poznáte, že si kupujete psa z množírny, ať už je moc mladý, že má stasí reflex, nebo že prostě je nápadně ta cena levná, jo, nebo vás ten majitel nechce vlastně vzít do toho bytu, nebo tam, kde ty psi jsou chovaný. Přitom to je důležitý, když si chcete navázat nějaký pouto s tím kupovaným psem, abyste se s ním seznámili v tom prostředí. A tak jo, takže lidi to jednoduše můžou poznat, pokud prostě nechcete psa z množíren, tak to poznáte na 100%. Takže problém je spíš v té poptávce a to je to samé, jak byly tehdy ta aféra s těma tigrama, že Berouskovi zabíjeli ty tigry, zase kdyby nebyla na to ta poptávka, tak se tyhle věci nedějou. A když ta poptávka je, tak ať se nějak zlegalizuje, ale to v tigru je jedná věc, prostě funguje normální legální obchod, akorát za to zaplatíte prostě trochu víc, no. Tak si kupte psa bez papíru, a zase tak drahý nebude prostě, nebo já nevím. No a třetí věc je, že prostě to je věc, co se shoduju s Klausem Mladším, jak se zmínil v minulém videu, že prostě ta politika je dneska hlavně z velké části divadlo pro média a versus ta reálná práce, která opravdu dává nějaký smysl, jo, a prostě ta pozice TOP 09 je v tomhle případě přijde fakt prostě zase z podstatné části jako divadlo pro média, nejenom, že prostě takhle se zastávají nějakého konkrétního tématu těch množíren a mlčejí u dalších témat trápení zvířat, jako jsou klecový chovy. Ale prostě celá tato aféra, ten rozbroj, kde prostě ta Adamová, nebo jak se jmenuje ta místo předsedkyně, tak prostě vypichuje právě ten osobní vztah Ferjenčíka s tím Pospíšilem a útočí na ty piráty, že prostě jakoby můžou za to, že budou ty zvířata jakoby trápený a tak. Ale samozřejmě trochu svůj díl na tom má i ten Ferjenčík, který si do toho Pospíšila topky taky kopne a tohle taky prej se zmínil, že mu vadí vlastně, že to navrhuje teda jako Pospíšil nebo tak. Takže prostě se tady takhle jakoby přestřelu mediálně, ale prostě ten reálný dopad na ty množírny, jako jaký je skutečný. A tady, proto se mi tady líbí práce těch pirátů, který to dokážou vlastně to svoje obhájit mnohem líp a vlastně to dává mnohem větší smysl, jak s tím pracují. Zároveň, že to má lepší efekt na ty množírny, že dá i speciální tu skutkovou podstatu. Vedle toho chtějí řešit i ten problém, že spousta trestných činů se dává jenom podmíněný tresty, když jsou do těch 5 let. Tak tyto obě dvě věci chtějí řešit, dají konkrétní termíny, to budou řešit. A zároveň, že i řeší tu politickou práci ve smyslu, že upravíme ten návrh, aby v tom výboru prošel. Když to ten jakoby původní TOP 09 by neprošel, takže oni by ho navrhli, on by neprošel a oni by pak mohli prostě zazvásit do médií. My chceme tady pomáhat pejskům a oni nám to prostě neschválili, takže oni prostě vlastně týrají a můžejí pejsky. Jo. Přitom realita by byla někde jinde. Takže tak. Takže závěr z toho, nekupujte psi z množíren, to je asi to hlavní. No. A volte piráty. Tak jo, to by bylo všechno, dneska to bude asi dobře krátký. Pokud se vám to líbilo, dejte like, napište mi k tématu, co si myslíte, ať už množíren, nebo TOP 09, nebo pirátů.
a my se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kde a kdo ví o čem. A já jsem zapnul klimatizaci. Tak čau. O Semínovi to dneska není, když samozřejmě taky nechci, aby tam byl. Dneska to je na jiný téma, ale to už jste vlastně slyšeli. Takže to je dnešní outro. Teď si chystám jenom nalepit poznámky. Jednoznačná pochybnost o tom, že budou udržovat dál nezávislá veřejnoprávní média.